dobře brusili a i hodně nás trefovali, takže to bylo těžké. No. Vždycky je těžké, když jste jako favorit a jdete do zápasu a musíte prostě dát ty první dva góly. No. To jsme naštěstí dali jeden, takže to bylo lepší než nic. No. Oni docela dobře bránili, protože i pan trenér nám to říkal před zápasem, že bylo dobře bránit a i celkem blokovali dobře střely, no. Takže to bylo těžké se pak prosadit a vystřelit na bránu. No, dostal jsem to výborně od Honzy Štencla, tak jsem se natočil k tomu a myslel jsem, že to budu ještě dávat Sedlákovi před bránu, ale tam bylo hodně hráčů, tak jsem to zkoušel mezi nohy a jsem za to rád, že jsem to trefil dobře. No, začali jsme zlehka ten začátek, bylo to takový, nebrusili jsme tolik a ještě, že jsme dali ten první gol, ale pak jsme se zvedli. Já si myslím, že jsme měli hodně šancí, akorát jsme je neproměňovali, ale zapoj pánbůh, že jsme vyhráli. No. My jsme neočekávali lehký utkání, to musím přiznat, protože jsme viděli zápasy Lotyšů tady a hráli výborný zápas proti Švédům včera, dlouho vyrovnaný zápas s Finama, tak jsme viděli, že to nebude jednoduché utkání a chtěli jsme být aktivní, chtěli jsme soupeře aktivně napadat útočným pásmu, získávat prostor, získávat šance a samozřejmě střelit branky, což se nám dneska dost dlouho nedařilo.